Zdravím vás, kamarádi, z e-shopu Ryba na háčku. Máme tady rok 2024. Westin vyšel s novou řadou V2 a já tady mám dva krásné exempláře prutu Westin V2 Finesse TNC Texas and Carolina, to znamená pruty na takový ten aktivní, agresivní, podbíjecí lov s gumama. Mám to tady v gramáži 7-21, což je medium akce, a 5-15 medium light, takže jsou to pruty na takovou tu lehkou až střední vláčku, ideální na české vody. Co se délky týče, ten Finesse se vyrábí v délce 213 a 225 cm. 213 má 2 gramáže, 5-15 a 7-21 a 225 má jenom 5-15 gramáž. Úplně to stačí na naše vody, i ten 7-21 můžu chytat klidně s nějakou 30 gramovou hlavou, když budu chtít chytat třeba sandáty na nějaké hlubší vodě. Budou to vynikající pruty na dropshot, budou to vynikající pruty na wublerovačku. Proti street sticku, který má podobné délky, je Finesse s rychlejší akcí, má fast akci. To znamená, ten prut je rychlejší, trošku tvrdší a akci má víc ve špičce. Jo? Hodí se víc jak na agresivní chytání s gumama, tak na dropshot. Ale samozřejmě je to výborný univerzálek. Já jsem si loňskou sezonu s prutem 225 cm 5-15 gramů užil. Jsem si na řece prostě luxusní chytačku okounu na wublery, tlouště jsem měl. Měl jsem sumce nějakou asi, nevím, 80-90, ani jsem ho neměřil, ale ten prut to krásně dával, výkonný proutky. Půjdeme si to rozbalit, jak vidíte, krásný takový, jak to říct, velice příjemný takový obal v olivové barvě, tak se půjdeme podívat, jaký jsou ty pruty. Všechny pruty Westin V2 Finesse TNC jsou dělané na blancích 24-30. To znamená, že to sice nejsou japonské toraj blanky, jako třeba u V3, V4, V6, ale velká výhoda těch blanků je, že jsou taky levnější a snesou trošku víc toho hrubšího zacházení. Blanky lakovaný a výborná je na nich cena. Jsou o třetinu levnější než V3, takže 5-15 gramů v délce 225 cm koupíš za nějakých 2200 a ten kratší 213 cm model koupíš za 2000, takže super cena za super prut. Co se akce týče, tak jak jsem řekl, je to fast akce, to znamená rychlý prut, jak vidíš, docela dobře reaguje ta špička, krásně se tím budou podbíjet woblerky, jako třeba Bonito Sandáž, Bonito Oakley, zvládne to i třeba nějakou ploc, sedmičku, superový proutky, super prostě na propad. Co se délky týče, tak 213, 225 cm využiješ jak na chytačku ze břehu, kde nepotřebuješ v dlouhý prut, kde prostě se potřebuješ prodírat někde nějakým křovím, kde chytáš třeba z kajaku, kde chytáš z boutu z lodě, nepotřebuješ velkou délku, začít ti krátká manipulační délka. Já jsem si s tímhletím prutem ve řadě V3 loni užil spoustu srandy, takže věřím, že i ta V2 bude velice povedená. Co se akce týče, tak mně ten blank přijde velmi příjemný. Tak, podíváme se na akci toho prutu pod zatížením. Tak, máme to navázáno a jdem na to. Takže začnu napínat prut. Je vidět, že oproti street sticku je ten prut fakt o něco tvrdší. Je to příjemný prut na sandatováčko. To tady mám model 225 cm 5-15 a já bych řekl, že prostě na lov sandáta na gumy je to úplně super prut. Je to samozřejmě univerzální prut na všechny techniky, od prostě chytání s gumama, s rotačkama, chytání s woblerama, prostě všechno si s tím prutem užiješ, můžeš s tím chytat na popery, můžeš s tím chytat na nějaký stickbity bolený, prostě pokud nechceš házet daleko. Já jsem třeba loni s tímhletím prutem ve V3, když jsem tam dal nějaký takový ten bolenový kolík, tak jsem s ním házel neskutečné pecky prostě na desítce šňůře Westin V10-13 braid. Měl jsem tuhle tu Morning Mist barvu a lítat to jak z praku s tím prutem. Krásně se s tím chytalo, krásně se s tím zdolávalo. Jo, takže za mě tohleto řada V2, to bude super prut. Jak pro začátečníky, tak pro pokročilé rybáře v této sezóně. Tato řada se hodně povedla a bude se dobře prodávat. Pokud vás ten prut zaujal, sledujte kanál Ryba na háčku, protože budeme dávat další videa z pruty Westin V2. Pokud si ho chcete koupit, jsou už skladem v e-shopu rybanahačku.cz. Takže Petru zdar, děkuju, doufám, že se vám video líbilo a příště ahoj, čau.